Dobrý den všem. Jmenuji se Mróz Michał. Dnes vám ukážu, jak snadno a rychle namontovat koncovku na hadici pomocí různých typů spon. Začněme s DCL sponou, která je vyrobena z jednoho kusu pásky s uzávěrem ve formě západky. Upínací síla je rovnoměrně rozložena na západce a hladký vnitřní povrch pásky chrání hadici před poškozením. Spona je vyrobena z nerezové oceli a barevný pruh usnadňuje její identifikaci. Pro montáž použijeme speciálně profilované ruční kleště. Rozsah upnutí těchto spon je od 5,8 do 25,5 mm. Po výběru vhodné spony pro průměr hadice ji nejprve nasadíme na hadici. Je třeba pamatovat na to, aby nebyla upevněna příliš blízko konce hadice nebo hadicového trnu koncovky. Koncovku zavedeme v ose do hadice a pomocí kleští snadno sponu utáhneme. Dalším způsobem montáže koncovky jsou earclip spony, které jsou k dispozici ve dvou verzích, s jedním a se dvěma ušima. Jsou dostupné jak z pozinkované oceli, tak z nerezové oceli. Je to velmi jednoduché a levné řešení. Spony se upevňují standardními kleštěmi. Rozsah upnutí těchto spon je od 5 do 46 mm. Podobně jako v prvním případě, nasadíme sponu na hadici, umístíme koncovku a pomocí kleští utáhneme ucho z jedné a druhé strany. Další variantou earclip spony je spona s kroužkovou vložkou, která zajišťuje hadicím úplnou ochranu před poškozením. Je to earclip V spona. Rozsah upnutí je od 7,5 do 19,3 mm. Montážní postup je stejný jako u earclip spony. Další sponou je cuff spona, určená pro lehké PVC hadice a gumové hadice. Hladký vnitřní povrch pásky chrání hadici před poškozením. Je vyrobena z nerezové oceli, což umožňuje její použití v potravinářském nebo zdravotnickém průmyslu. K montáži této spony použijeme speciální kleště. Rozsah upnutí této spony je od 5,7 do 18,5 mm. Nasadíme sponu na hadici, upevníme koncovku a stejně jako v předchozích případech ji utáhneme. Další příklad je Wireclip. Je to spona vyrobená z pozinkované pružinové oceli, určená pro rychlé upevnění nízkotlakých hadic. Rozsah průměru je od 7,8 do 20,6 mm. Montáž spony lze provést pomocí běžných kombinačních kleští. Podobně jako v předchozích případech nasadíme sponu na hadici, upevníme koncovku a sponu přesuneme na správné místo. Další velmi známou sponou je šneková spona ASFA, dostupná ve dvou šířkách, 9 a 12 mm. Pro montáž na těžko přístupných místech lze použít šroubovák s ohebným nástavcem. Jedná se o univerzální spony, vyrobené z pozinkované a nerezové oceli. Rozsah těchto spon je velmi široký, od 8 až do 240 mm. Sponu umístíme na správné místo a pomocí šroubováku ji utáhneme odpovídající silou. Další sponou je miniklip šroubovací spona. Má zaoblené hrany, což zabraňuje poškození hadice. Je vyrobena z elektrolyticky pozinkované uhlíkové oceli a z nerezové oceli. Rozměry jsou od 6 do 32 mm. K montáži stačí plochý šroubovák. Montážní postup je stejný jako u ASFA spony. Sponou doporučenou pro upevnění tlustostěných, vystužených průmyslových hadic je Supra Heavy Duty spona. Je to pevná spona se zaoblenými okraji pásky. Rozsah této spony je od 17 až do 408 mm. Po označení místa na hadici, kde bude spona namontována, vložíme koncovku do hadice, poté přesuneme sponu na správné místo a začneme ji utahovat. Stejný postup platí pro DPC spony, která se vyznačuje velmi silnou, dvojitou páskou. Dva šrouby zajišťují přesné a těsné spojení hadice s koncovkou. Tato spona je celá vyrobena z pozinkované nebo nerezové oceli,
Při její montáži se doporučuje střídavě utahovat šrouby z jedné a druhé strany, dokud nedosáhneme odpovídajícího utáhnutí. Posledním příkladem je Flex Gear spona. Je to pásková spona s uzávěrem vybaveným pružinou, která zajišťuje udržení konstantní upínací síly. Doporučuje se pro montáž na místech, kde dochází ke změnám teploty a tlaku. Zaoblená vnitřní páska zabraňuje poškození povrchu hadice a zajišťuje stejnou upínací sílu po celém obvodu. K montáži stačí plochý klíč správné velikosti.